Dobrý den, vítejte na kanále Chinglish. Dnes jsem pro vás připravila 10 vět v angličtině, ve kterých jsou promíchaná různá slovíčka a gramatika. Větu pokaždé nejdříve řeknu česky, dám vám prostor si ji pro sebe říct v angličtině, potom ji řeknu anglicky a nakonec všechno ještě jednou zopakuji. A jdeme rovnou na to. Máme všechno. We have everything. Máme všechno. We have everything. Minulý týden jsem ho viděl. I saw him last week. Minulý týden jsem ho viděl. I saw him last week. Doufám, že ano. I hope so. Doufám, že ano. I hope so. Doufám, že máš pravdu. I hope you are right. Doufám, že máš pravdu. I hope you are right. Byla to nehoda. It was an accident. Byla to nehoda. It was an accident. Vzpomínám si velmi dobře. I remember very well. Vzpomínám si velmi dobře. I remember very well. Vypadáš unaveně. You look tired. Vypadáš unaveně. You look tired. Co se děje? What's going on? Co se děje? What's going on? Proč jsi to řekl? Why did you say that? Proč jsi to řekl? Why did you say that? Kde jsou nůžky? Where are the scissors? Kde jsou nůžky? Where are the scissors? Pokud se vám video líbilo, dejte mu like nebo napište komentář. Pod videem najdete vypsané věty a odkazy na podobná videa. Přihlaste se k odběru kanálu Chinglish, abyste se mohli dál zlepšovat v angličtině. Bye bye!